Kočka divoká je druh, o kterém velmi málo víme. V České republice byla považována za vyhynulou. Ani na Slovensku o její populaci mnoho nevíme. V roce 2020 se tak rozběhl projekt, který zjišťuje, jak je na tom populace kočky divoké, jak u nás, tak na Slovensku. Je to pilotní studie a jmenuje se Hledáme kočku, pozor divokou. Zatímco kočka domácí je domestikovanou formou kočky plavé a do Evropy ji z Egypta rozšířili staří Římané, kočka divoká je původním druhem evropských lesů. V ekosystému pomáhá udržovat biodiverzitu. A zároveň samozřejmě má svoji roli v tom ekosystému. Je to významný regulátor početnosti těch drobných savců, kteří mohou působit škody jak na polích, tak i v tom lese, například ohryzem různých sazenic stromků a podobně. Tak momentálně se nacházíme v Strašovských vrchoch, jako jich můžeme vidět za nami. A území je situované mezi západným a středním Slovenskom, sousedí s pohraničným územím Bělými Karpatami a toto území už je vlastně hraničné Slovenská a Česká republika. Pohybujeme se na takmer denné báze v teréně, kde sa hľadajú pobytové znaky. Na základe týchto pobytových znakov neskôr ukladáme fotopasce. Súčasne s fotopastmi pokládají výskumníci dřevěné kolíky. O ty se kočky otírají a nechávají na něm chlupy, které se sbírají ke genetické analýze. Na podzim začíná intenzivní monitoring, kdy budou fotopasti umístěny v kvadrátové síti o rozloze 100 km čtverečních. V plánu je také pozorování pomocí satelitních obojků. Pak bude výzkumníky čekat vyhodnocení dat, identifikace jedinců kočky divoké, a to jak genetickou analýzou, tak z videí a fotek. Ona má jedinečný vzor srsti, teda kresby srsti, takže sa dá rozlíšiť, ktorý to je jedinec. Je to podobné ako napríklad u rysov alebo u tigrov. Tak cieľom projektu je vlastne nastaviť nejakou takovou pořádnou metodiku monitoringu tej kočky divoké a přinést nejaké první odhady početnosti v téhle oblasti. Také se zaměřujeme na genetické analýzy, to znamená studujeme problematiku hybridizace, tedy křížení s tou kočkou domácí, které může významně ohrožovat tu populaci kočky divoké a její genom. Také chceme zjistit nějaké prostorové nároky jednotlivých identifikovaných jedinců. K srpnu 2021 se podařilo identifikovat 10 jedinců v československém pohraničí Bílých Karpat a Javorníků, 25 ve Strážovských vrších. O kočce divoké víme i na Šumavě, Českém lese nebo Dobřížsku. Na našem území je kočka divoká ale hodnocena jako kriticky ohrožená. Kočka divoká se hlavně laikům může velice podobat na tu kočku domácí takového toho typického mourovatého zbarvení. A samozřejmě je tam několik rozdílů. Jedním je například ocas těchto druhů, kdy ta kočka divoká má ten ocas kratší a má ho tlustší, takový spíše zaoblený na konci, kým ta kočka domácí ho má tenší, delší a s ostrou špičkou. Projekt vznikl ve spolupráci Akademie věd České republiky, Hnutí Duha Olomouc a Národní zoologické zahrady Bojnice na Slovensku. Měl by přinést doporučení vhodných opatření pro ochranu kočky divoké. Kočka divoká je v podstatě takovým vlajkovým nebo může být vlajkovým druhem ochrany biodiverzity takových těch nížinných listnatých lesů nebo těch smíšených lesů ve středních polohách. Kočku divokou v současnosti nejvíce ohrožuje křížení s kočkou domácí, vysoká úmrtnost na silnicích a pytláctví. Do výzkumného projektu se může zapojit i veřejnost. V případě, že najdete podobného jedince, jakého jsme vám popsali v reportáži, nebo nějakého takového vyfotíte, případně najdete bohužel sraženého u cesty, můžete to vše nahlásit prostřednictvím formuláře na www.kockadivoka.cz, kde se dovíte i další informace. Pro Applaus TV Věra Klimšová.